Vsetínská nemocnice se připojila k Mezinárodnímu roku sester a porodních asistentek. Jejím cílem je vrátit tomuto povolání jeho prestiž v očích veřejnosti, získat mladé lidi pro práci ve zdravotnictví a zdůraznit všem, že bez práce sester se neobejdeme. Práce sester je velmi důležitá. A bohužel v posledních letech tak cítíme, že jakoby byl pocit, že ta práce je znevažovaná, že nemá takovou společenskou prestiž, jako měla kdysi. Tak my bychom tu kampaní chtěli přispět k tomu, aby si znovu společnost uvědomila, co vlastně práce sestry znamená, jak vysoce kvalifikovaná ta práce je. V českém zdravotnictví totiž aktuálně chybí až 4 000 zdravotních sester a že je práce sester zapotřebí, si uvědomují i samotní pacienti. Pro mě je pojem zdravotní sestra a porodní asistentka moc důležitý, protože když sem vstupuju s plným bříškem, tak mám samozřejmě spoustu očekávání a porodní asistentka je člověk, který mi po celou dobu porodu nejblíž a který mě má porodem bezpečně provést a nejenom mě, ale hlavně samozřejmě to moje miminko a který mi má poradit a má mě po celou dobu kontrolovat, jestli je všechno v pořádku a má to být taková spojka mezi mnou, miminkem a lékařem. Velice hodné jsou sestřičky tady, opravdu. Už jsem byla několikrát v nemocnici, takže s nima mám velice dobré zkušenosti. A je to krásná robota, musí to lidé mít rádi samozřejmě. A to potvrzují i zdravotnice samotné. Tady tu profesi dělám už skoro 30 let a dělám ji moc ráda. Já jsem velmi ráda, že jsem si tuto práci vybrala jako svoji profesi, protože je to velice krásná práce, má perspektivu, rodíme zde vlastně nový život. Moje práce pro mě znamená hodně, protože moje maminka byla zdravotní sestra a když já jsem přemýšlela, co budu v životě dělat, tak toto mě oslovilo asi nejvíc a vzala jsem to jako výzvu. No a teďka vlastně nikdy v životě jsem nelitovala tohoto rozhodnutí, protože je to práce krásná, smysluplná a pro mě perspektivní. A vím, že ti, kteří dělají s láskou a s empatií, tak jim hodně dává. U příležitosti celoroční kampaně tak nemocnice připravuje programy, ve které představí práci sester jejich odbornost. Největší akcí letošního roku bude Den s vaší nemocnicí, který je naplánován na červen.